Vážení přátelé, zdraví vás Robin Hornek. Vítejte u dalšího posezení s Robinem. A ve třetí řadě už to bude 29. epizoda možná, co jsem se tak díval. A téma, který jsme ještě neprobírali, je výchova dětí se zdravotním postižením. To je téma, který mi napadlo na základě některých mých osobních zážitků. A žádný video tohoto typu tady ještě nemáme. Protože jde o to, že příliš velká starostlivost, nebo pokud máte příliš starostlivý rodiče, nebo jste příliš starostlivými rodiči, tak to není vždycky úplně dobrý i v případě, že máte dítě se zdravotním postižením jakéhokoliv druhu. Tím pádem bych chtěl upozornit na to, že si možná řeknete, že od tohoto člověka to docela jako sedí, když neví vůbec nic o výchově dítěte a takových věcech, že jo? Protože pokud jste se někdy dozvěděli o tom mým synovi, tak jelikož ho mám s tou Marií Smolovou, která může být podle většiny z vás imaginární, tak se to může týkat i toho mého syna, ale to není předmětem tohoto videa. Předmětem tohoto videa je taková věc, která se týká toho, že v rámci příliš velké starostlivosti ze strany hlavně teda mojí matky, když ještě žila, bylo to výsměch k tomu, abych si dával bacha na lidi, nikomu nedůvěřoval, pokud chci mít nějaký kamarády, že jo, tak jako se úplně ze vším nesvěřovat a takže jak podobně. A poslední dobou, kdy teda já už nemám oba rodiče, tak jsem se dostal do situace, kdy právě se některé věci nelíbily některým mým kamarádům, jak se k ním chovám, kvůli tomu, že jsem projevil nedůvěru. A jelikož jsem o tom natáčel nějaký videa na sociálních sítích, tuším, že to byl TikTok, tak se jim to pochopitelně nelíbilo, protože se cítili být uražení nebo dokonce dehonestovaní, že jo, nějak. Naštěstí to dobře dopadlo a případný peníze za to, že jsem jim koupil pivo nebo cigarety, jsem dostal, že jo, takže se nic nestalo. Ale tenhle ten vzorec, nebo tohle ten můj přístup k věci, nebo vzorec chování, byl právě způsobený tou nedůvěrou, že jo. Takže
pokud máte děti, které jsou nějakým způsobem zdravotně postižený a už jsou dospělí, čili jim 18 a více, tak i v tomhletom případě by to chtělo tu starostlivost malinko přitlumit. Protože se pak můžou dostat do nějaký takovýhle situace s tím, že pokud by zjistili, že si s něčím neporadí, tak se na vás jako na rodiče obrátěj, že jo? V tomhletom přístupu ke mně pokračuje i můj starší bratr, který se o mě stará a v některých věcech je už díky tomu, že to je chlap, že jo, i ostřejší, než byla moje máma, ale já bych nerad zabíhal do nějakých příliš osobních a soukromých detailů mého života, ale chtěl bych to pojmout tak nějak prostě všeobecně, že dávat trošku větší pozor, ano, ale nechat takovýhle lidi přijít si na to, jaký kdo je sami a řešit teprve nějaký problém v okamžiku, kdy nastane, kdy nějakých těch problémů bude trošku více než u zdravýho člověka. Takže to je jenom taková zajímavost, nebo prostě takovej můj nápad, který jsem ještě v rámci posezení s Robinem neprobíral, protože právě jsem dneska už ne, že jo, ale jsem právě člověk, který byl vychovávaný příliš starostlivě díky tomu, jaký mám postižení, a projevuje se to například i tím, že o mě nemají ženský moc velký zájem a maximálně se mnou kamarádějí, že jo? Protože právě takzvaný mamánci nejsou příliš vzhledem k přirozenému výběru a evolučním teoriím Charlesa Darwina a podobně, že jo, atraktivní pro muže. Takže jsem třeba na sociálních sítích pokládán třeba i za geje, takže se snažím s jakoukoliv kamarádkou, kde kamarádství stačí, publikovat fotky, ze kterých je jasně vidět, že mám nějakou ženskou, i když mezi námi nic není, protože věci, které se dějou třeba v posteli, se veřejně publikovat nedají, že jo? Logicky. Takže prostě tohle je prostě taková věc, že by to chtělo přistupovat k výchově rozumně. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, čili palec nahoru, což znamená to, že zmáčknete takovýto tlačítko s obrázkem palce nahoru, aby nebyl průhledný, ale černý, a v případě tmavého režimu bílej. Já se totiž setkávám s tím, že lidi dávají like,
že napíšou do komentáře, dávám like, jenomže to nehejbe s tím počítadlem. S počítadlem hejbe like jako tlačítko, na kterém je v obrázek palce nahoru. Nebo naopak palec dolů, čili dislike. To ale teďko už nemá smysl, protože to není vidět. Komentář je komentář, ale hlavně dejte odběr. To znamená, že pokud vás to zajímá, tak aby červené tlačítko odebírat zešedlo a bylo a nápis se změnil na odebíráno. A dejte si zvoneček, abyste věděli, kdy vydám další video, a to tak, aby vedle šedého nápisu odebíráno byl černý zvoneček s takovými obloučkama kolem sebe, jakože zvoní. To je zvoneček. Totéž platí i o ostatních mých kanálech, jako je Batradis, PCA Praha a hudba Robina Hronka. Děkuji a u dalšího videa se na shledanou těší váš Robin Hronek. Ahoj.